Spinosaurus, Pterodactylus, Protosuchus. Jeden z prvních krokodýlů. Kaiman, krokodýl. Deinosuchus, taky krokodýl. Originální ilustrovaný bestiář zve na dobrodružné putování po všech živočišných druzích obývajících naši planetu od dávnověku až po současnost. Představí 580 živočichů od akantarpesta až po žralučka. Atlas opravdovských příšer. Bestiář evoluce živočichů. Napsala a ilustrovala Barbora Millerová.